Jsme v design centru Hanák, nedaleko Kroměříže, kam jsme se přijeli podívat na nejžhavější novinku firmy Liebherr, systém Autodor, který nám představí specialista Liebherru Rostislav Ambrus. Alexa, open the door. Na úvod jsme viděli, že když mám plné ruce, tak ta funkce Liebherr Autodor za použití hlasového asistenta je docela praktická. Je ale použitelná pouze s tím hlasovým asistentem nebo ještě nějak jinak? Určitě nějak jinak. Je to přístroj, který je určený pro montáž do nových moderních kuchyní, kde se nepoužívají uchytky. Takže bez model, ano, skřínky, ano, bez model, a tak dále. Přesně tak, aby byl zachovaný krásný a moderní design kuchyně. Jo? Ta lednice se dá ovládat třemi různými způsoby. Za prvé je to pomocí hlasového asistenta, za druhé je to poklepáním a za třetí je to pomocí mobilní aplikace. A to poklepání, to předpokládám, bude asi nejčastější použití. Určitě. Jak silně musím klepat a jak je to třeba řešeno, aby na to neklepali děti a pořád se ta lednice neotevírala? Tento systém nebo tato technologie má obrovskou výhodu, že můžu poklepat v podstatě po celé ploše celé lednice s tím, že síla poklepání se reguluje ve třech úrovních. Právě z toho důvodu, aby malé děti tu lednici neotevíraly, tak si můžu nastavit silné poklepání a malé dítě ho neotevře. A když ta lednice je otevřená, můžeme si ji teda otevřít, tak jak ji zavřu? Opět poklepu? Je několik možností. Buď na ní zaklepu zevnitř nebo zvenku, nebo jí dám vlastně pokyn tím, že přijdu k ní a posunu dvířka a ta dvířka se sama zavřou, a nebo lednici nechám takhle otevřenou a ona se automaticky po nějakém časovém úseku sama zavře. A tím asistentem taky mohu tu lednici zavřít? Ano, samozřejmě. A když se ty dveře zavírají, jak je zaručená bezpečnost, že tam třeba právě to dítě nebo nějaký domácí mazlíček nezůstane a nepřivře ho to? Je to něco podobného jako u moderních výtahů, které se zavírají, ale když cítí nějaký tlak, tak se vlastně zastaví a sami se otevřou. Můžeme si to i klidně ukázat. Tak já zaťukám. Ano. A když vlastně takhle vevnitř nechám ruku nebo cokoliv, tak ona, lednice se sama chce zavřít. Pokud to není možné, tak přestane zavírat a já ji pak vlastně rukou takhle otevřu. Takže zajištěno, že nedojde k žádnému karambolu. Ano, určitě. Je to bezpečná věc. Teď, jak tady stojíme, tak jsem si všiml, že ta dvířka se otevírají v úhlu 90 stupňů. Je možné to nějak upravit? Ano, Lubore, při prvním nastavení, respektive spuštění lednice, nastavuji úhel otevření, který můžu nastavit od 70 do 90 stupňů podle přání zákazníka. A když vypadne elektrika, je vůbec možné se do té lednice nějak dostat? Určitě je možné, ale je potřeba se sehnout a otevřít ji za spodní dvířka, protože to je plně elektrický systém. A jak je řešeno to otevírání po technické nebo technologické stránce? Otevírání lednice je řešeno tak, že celá technologie, mechanický pohon je umístěný ve spodní části dveří lednice. Jo? Takže je to přímo součást té lednice, není to žádný externí systém? Ano, je to součástí lednice a je to velice elegantní řešení, protože zákazník nepotřebuje dokupovat žádné další systémy a má vlastně vše v jednom výrobku. My jsme se doteď bavili o tom systému Autodor, ale tato lednička určitě nenabízí pouze Autodor, ale i nějaké další technologické vychytávky. Můžeme si je představit? Ano, tato lednice nabízí dvě unikátní technologie. Je to Infinity Spring, to znamená nápojový automat, který je umístěný přímo v chladničce. Jeho obrovská výhoda je, že nezabírá žádný objem
vnitřní objem chladničky. A druhý systém je unikátní technologie Biofresh, která zaručuje dlouhodobou čerstvost potravin. Liebherr má Biofresh rozdělený na dvě části. Jedna takzvaná vlhká zóna a druhá suchá zóna. Elektronicky řízená teplota zaručuje, že v celém prostoru je teplota těsně nad bodem mrazu. A já jsem si všiml, že tady na té zásuvce jedné Biofresh máte napsáno i slovo profesionál. To je nějaká vylepšená verze? Ano, je to vyšší verze systému Biofresh a funguje tak, že do horní zásuvky na ovoce zeleninu se vhání vlhkost, tak, aby tam byla až 100% vlhkost. Je určená pro jemné potraviny, jemnou zeleninu. Když se na to podíváme, tedy já tady vidím, že máte salát zcela bez jakékoliv obalu. To teda neoschne. Ne, neoschne. Je to díky tomu, že Liebherr vhání právě tady do tohoto šuplíku vlhkost nebo vzduch obohacený o vlhkost. A navíc díky tomu, že ten šuplík je neustále ventilovaný, můžeme mít v jedné misce současně jahody, česnek, jakékoliv potraviny. To tady potravy. Vidím, že to tady tak máte a hned vedle houby, takže ano. To vůbec nevadí. Ano, vůbec to nevadí. Je to obrovská výhoda právě technologie Biofresh. Když ještě teda odběhneme od toho Biofreshe, co dalšího je na té lednici zajímavé, jaké další praktické prvky byste zmínil? Ano, důležitý je design lednice. Lednice je v té nejvyšší designové řadě, to znamená, že zadní výplň výparníku a vnitřní výplň dveří je z nerezu. Takže to pomáhá k obnovení té teploty. Ano, přesně tak, jsou to tři důvody. To znamená, že kumulace chladu, samozřejmě hygiena a čistota a nesmíme zapomínat na design, protože ta lednice vypadá velice profesionálně. Teď se nám tady automaticky zavřela dvířka, ona ta lednice blikala. To je automatizované, aby ta dvířka teda nezůstala otevřená, ta lednice se sama postará o to, že se zavřou? Ano, to správně? Ano, je to záměr, když obsluha lednice nebo někdo v domácnosti nese právě větší množství potravin někam mimo kuchyni nebo na pracovní desku, tak lednice se sama zavře, nemusím se k ní vracet. Rostio, já vám děkuju za prezentaci. Já myslím, že to nám k této novince stačí a věřím, že bude brzy ve spoustě českých domácností. Super, taky děkuji. Mějte se, naschledanou. Naschledanou.